Přestaňte s tím, co právě děláte. Se v tomto videu posuneme dál, potřebuji, abyste udělali jednu věc, natáhněte ruku a podívejte se právě teď na svou dlaň. Nepřemýšlejte nad tím příliš. Jen se podívejte. Vidíte tam písmeno M nebo tvar půlměsíce, který vzniká v místě, kde se setkávají a kříží hlavní čáry na vaší dlani? Pokud ano, zůstaňte se mnou, protože to, co se v tomto videu chystá odhalit, není něco, na co jste klikli náhodou. Edgar Cayce řekl něco mimořádného o lidech, kteří mají toto znamení, a než se dostaneme k 7. znamení, budete chápat celý svůj život jinak. Teď je tu první věc, které si prosím všimněte. Ne to, co vidíte ve své dlani, ale to, co právě teď cítíte v hrudi. Cítíte tichý tlak, část vás, která stichla v momentě, když jsem vás požádal, abyste se podívali? Ten klid, to poznání, že to není náhoda podle Edgara Cayceho, je to duše, která si uvědomuje to, co mysl ještě nepochopila. Edgar Cayce strávil desítky let prováděním čtení v transu, která dokumentovala něco, na co většina světa nebyla připravena. Říkal, že skryté uvnitř obyčejných lidských životů, procházející se obyčejnými ulicemi, sedící v obyčejných zaměstnáních, jsou duše, které zcela nepatří do tohoto cyklu. Většina lidí je uvězněna v duších, které přišly na tuto zemi a již nesly něco prastarého, již citlivého, již vědomého, již odlišného způsobem, který nikdy nedokázali zcela vysvětlit. Nazýval je starými dušemi ve službě. Svět je později nazval pozemskými anděli. A Edgar Cayce objevil, že mnozí z nich nesou na ruce fyzický znak v liniích dlaně, písmeno M, půlměsíc, kódovaný signál, který tělo drží z nějakého důvodu. Ale než půjdeme dál, potřebuji, abyste pochopili následující. Znak není důkazem. Značka je pozvánkou k hlubšímu pohledu, protože skutečný důkaz spočívá v 7 konkrétních znameních, která vám vaše tělo ukazuje už roky. Dnes si projdeme všech 7 a slibuji vám, že než se dostaneme k tomu poslednímu, něco ve vás se trvale změní. Zůstaňte se mnou. Změní to způsob, jakým se na sebe díváte. My se do toho ponoříme, pokud jste tu noví, vítejte. Tento kanál existuje právě pro tento druh rozhovoru, který se většina lidí bojí vést. Pokud se chcete hlouběji ponořit do toho, kým skutečně jste, co znamená vaše energie a proč se váš život vyvíjel tak, jak se vyvíjel, klikněte hned teď na tlačítko odebírat a zapněte si oznámení, protože to, co na tomto kanálu v příštích několika týdnech uvidíte, si rozhodně nebudete chtít nechat ujít. Přihlaste se k odběru hned teď, pokračujme. Edgar Cayce ve svých čteních řekl něco, co otřáslo výzkumníky, kteří je dokumentovali. Řekl, že ne všechny duše se reinkarnují ze stejného důvodu. Většina duší se vrací na zemi, aby se učila, rostla a vyřešila to, co zůstalo nedokončené. Ale existuje kategorie duší, řekl Cayce, která již tento cyklus překonala, duše, která si zasloužila odpočinek, povznesení a osvobození od koloběhu běžného znovuzrození. A přesto se rozhodne vrátit se, ne proto, že musí, ale proto, že něco zde potřebuje to, co v sobě nese. Podle Edgara Cayceho přicházejí tyto duše již odlišně naprogramované. Rodí se s citlivostí, která mate lidi kolem nich. Cítí věci, které ostatní nedokážou vnímat. Vstřebávají to, co ostatní ani nevidí. Nesou dary, které v běžném jazyce nemají jméno, protože běžný jazyk nebyl stvořen k jejich popisu. Edgar Cayce zjistil, že tyto duše často vyprávějí o stejných zážitcích napříč zcela odlišnými životy, odlišnými těly, odlišnými stoletími, o ohromující citlivosti, nevysvětlitelné osamělosti, hlubokém vědění, které přichází ještě před důkazy, únavě znesení bolesti jiných lidí, pocitu, že jsou zde kvůli něčemu konkrétnímu, aniž by jim byla předána jasná mapa. A fyzická značka na dlani, jak Cayce poznamenal, se v této skupině objevuje s pozoruhodnou frekvencí. Ne jako magie, ne jako mystika, ale jako vzorec, signál. Tělo kóduje při narození stejně, jako kóduje vše ostatní, na čem záleží. Ale v tomhle měl Edgar Cayce jasno. Samotná značka bez znamení nic neznamená. A znamení, řekl, nejsou zapsána jen v chování, jen v osobnosti, ale v samotném těle, v tom, jak tělo vidí, jak slyší, jak se drží, jak ví. 7 znamení počínaje tím, které se snažíte vysvětlit celý svůj život, znamení číslo 1. Znamení číslo 1, vaše oči vidí to, co ostatní nevidí. Edgar Cayce v jednom ze svých nejstudovanějších výkladů řekl, že oči pozemského anděla nejsou pouhými orgány zraku. Jsou nástroji energetického vnímání. Nezaznamenávají jen to, co je viditelné, ale čtou to, co je pravdivé. Zamysli se nad tím, co to znamenalo v tvém každodenním životě.
Lidé ti říkali, že tvůj pohled je intenzivní, že pohled do tvých očí je jako být prokouknutý, že oční kontakt s tebou je nepříjemný, ne proto, že bys byl hrozivý, ale proto, že se najednou cítí odhaleni, jako by něco o nich bylo tiše přečteno bez jejich svolení. To není společenská výstřednost. To je váš nervový systém, který dělá to, k čemu byl podle Edgara Caseyho stvořen. Čte energii, nesvětlo energii, frekvenci, záměr, rozpor mezi tím, co člověk říká a tím, co ve skutečnosti cítí. Vždy jste si všimli nepatrné změny v něčím výrazu, ještě než se lži stačila dokončit. Vždy jste v rozhovoru vycítili emocionální podton, ještě než padlo jediné slovo konfliktu. Vstoupíte do místnosti a během několika vteřin vaše tělo již zaregistrovalo, kdo trpí, kdo předvádí a kdo je v klidu. Tuto schopnost jste se nenaučili. Měli jste ji už od narození. A tady to začíná být ještě konkrétnější. Edgar Cayce řekl, pozemští andělé si často vyvinou to, čemu říkal reflex zjemnění, protože vidět to jasně je vyčerpávající, protože když se váš pohled zastaví příliš přímo, lidé to cítí a ne každý je připraven být v centru pozornosti. Že postupem času se naučíte nejprve odvrátit pohled, stlumit se, letmo se podívat místo toho, abyste navázali kontakt, předstírat, že jste si nevšimli toho, co jste jasně zaznamenali. Ale to stlumení nikdy nebylo vaším osudem, bylo to přežití. Vaše oči byly stvořeny, aby vás vedly, aby vás varovali, než se nebezpečí stane nepopiratelným, aby vás chránili před lidmi, jejich slova a energie směřují opačným směrem. Když vaše oči zaznamenají, že něco není v pořádku. Edgar Cayce řekl, pravda je již přítomna. Vaše mysl to prostě ještě nepochopila a toto znamení nestojí osamoceně. Připojuje se přímo k tomu dalšímu znamení, které nespočívá v tom, jak vidíte, ale v tom, jak vaše tělo fyzicky reaguje na svět kolem vás. Znamení číslo 2 je na řadě. A pokud jste se někdy cítili úplně vyčerpaní po pobytu v přeplněné místnosti, zatímco všichni ostatní vypadali v pohodě, musíte si poslechnout toto znamení číslo 2. Hluk a chaos působí na vaše tělo jako počasí. To je ten znak. Většina pozemských andělů strávila celý život tím, že jim bylo řečeno, že jsou slabí, příliš citliví, příliš emocionální, příliš. Edgar Cayce řekl něco úplně jiného. Řekl, že duše nesoucí zvýšenou frekvenci jsou ze své podstaty propustnější. Popsal jejich energetické pole jako fungující jako přesný přístroj, ladicí vidlička tak jemně kalibrovaná, že zkreslení se fyzicky projeví dříve, než to mysl dokáže pojmenovat. Dovolte mi upřesnit, jak to vypadá ve vašem skutečném životě. Hlučné prostředí vás nejen irituje, ale úplně vás vyčerpává tak, že zotavení trvá opravdu dlouho. Hádky i ty malé se vám neuzazují v hrudi jako nějaká fyzická síla. Povídání vás vyčerpává ne proto, že jste asociální, ale proto, že vás to něco reálně stojí. Z některých setkání odcházíte s pocitem vyprázdnění, neschopni nikomu vysvětlit proč, a to, co je opravdu matoucí, je, že všichni ostatní se zdají být v naprostém pořádku. Podle Edgara Caseyho je to proto, že váš nervový systém není stavěn tak, aby filtroval tak, jak filtrují systémy ostatních lidí. Většina lidí vstřebává pouze povrch zážitku. Vy vnímáte frekvenci pod povrchem stres za smíchem, zášť skrývající se uvnitř, zdvořilá slova, soutěživost, smutek, nevyslovené napětí, které vyplňuje prostor a nemá kam odejít. Vaše tělo tyto signály zachytí dříve, než je vaše mysl stačí interpretovat a reaguje na ně. Stuhlá ramena ještě předtím, než vůbec vejdete do dveří. Tlak na hrudi během rozhovorů, které vypadají zcela normálně. Nutkání vyjít ven, se nadechnout, odejít bez vysvětlení, které byste mohli někomu dát. Edgar Cayce řekl, že tato reakce není vyhýbání se, je to rozlišování fungující na úrovni těla. Váš systém byl navržen tak, aby včas odhalil nerovnováhu, než se stane škodou, než se stane něčím, od čeho nemůžete odejít čistí. Proto vás ticho obnovuje způsobem, jakým to spánek sám o sobě nedokáže, proto vás příroda skutečně přenastavuje, proto vás určitá hudba nejen emocionálně dojímá, ale máte pocit, že fyzicky přeskupuje něco uvnitř vás. Nebyli jste stvořeni pro chaos. Byli jste stvořen k tomu, abyste ho rozpoznal v okamžiku, kdy nastane, a abyste přesně věděl, co vás to bude stát. Ale právě ta citlivost, která vás vyčerpává v davu, je tím, co k vám přitahuje lidi v jejich nejzranitelnějších okamžicích. A tady začíná třetí znamení. Třetí znamení, lidé se ve vaší přítomnosti uzdravují, aniž byste se o to snažil. Chci, abyste se zamyslel. Kolikrát se vám otevřel cizí člověk? Ne po měsících budování důvěry, ale během několika minut v letadle, v čekárně nebo na večírku, kde jste téměř nikoho neznali?
Kolikrát vám někdo řekl, nevím, proč ti to říkám, nikdy jsem to nikomu neřekl. Edgar Cayce řekl, není to osobnost, není to šarm, není to ani laskavost, i když jste laskaví. Je to pole. Je to energetický signál, který vaše přítomnost vyzařuje bez námahy, bez úmyslu, aniž byste cokoliv dělali. Podle Edgara Cayceho nesou pozemští andělé to, co popsal jako koherenční frekvenci, stabilitu, kterou nervové systémy zraněných lidí detekují a instinktivně se k ní přibližují, stejně jako se tělo přibližuje k teplu. Tuto přitažlivost nedokážou vysvětlit. Prostě cítí, že jsou ti na blízku, že je konečně bezpečno, že mohou být upřímní, že představení může skončit, že cokoliv v sobě zadržovali, může na chvíli vydechnout. Viděli si to celý svůj život. A pokud jsi upřímný, část tebe je z toho unavená. Protože tady je ta část, o které Edgar Cayce ve svých čteních mluvil velmi přímo. Když v sobě neseš léčivou energii, neseš v sobě také to, co do ní ostatní uvolňují. Každé přiznání, každá vlna smutku, kterou někdo vydechne vaším směrem. Každé tajemství, každý strach, každý kousek bolesti, který někdo odloží, protože díky tomu, že je vám na blízku, se mu ulevilo. Něco z toho nezůstává ve vaší paměti, ve vašem těle, ve vašem energetickém poli. Dáváte hloubku, kterou vám téměř nikdo ve vašem životě nemůže oplatit. Ne proto, že by jim na vás nezáleželo, ale proto, že nejsou nastaveni stejným způsobem. A tak skončíte v určitém druhu osamělosti, kterou je velmi těžké popsat, obklopeni lidmi, kteří vás milují, a přesto se cítíte v podstatě neviditelní. Edgar Cayce řekl, tato osamělost je nejčastější zkušeností, o které pozemští andělé hovoří napříč životy. Není to vada, je to znak daru a nezůstává v emocionálním těle. Přesouvá se do fyzického, na velmi konkrétní místo. A přesně o tom je znamení 4. Znamení 4 tíha, kterou nesete v horní části těla. Pokud už od nepaměti pociťujete chronické napětí mezi lopatkami, potřebuji, abyste to na chvíli přestali považovat za fyzický problém. Edgar Cayce se tím přímo zabýval v několika čteních. Popsal to, čemu říkal psychické reziduum, energetický otisk emocí absorbovaných od ostatních, uložených v oblastech těla, které nesou nejhlubší symbolickou váhu. Pro pozemské anděly je touto oblastí horní část zad, ramena, prostor mezi lopatkami. Cayce řekl, toto umístění není náhodné. Prakticky ve všech starověkých duchovních tradicích na Zemi, v kulturách, které spolu nikdy nekomunikovaly, jsou křídla umístěna na zádech, ve výšce ramen, ne jako ozdoba, ale jako symbol, protože právě tam spočívá břemeno služby, tam se v těle usazuje váha nesení druhých. A právě to dělá tento znak tak specifickým, tak nezaměnitelným. To napětí nereaguje na odpočinek tak, jak reaguje běžné napětí. Můžete se vyspat celou noc, zajít na masáž, strávit víkend v klidu a v okamžiku, kdy se vrátíte do vyčerpávajícího prostředí, se to vrátí. Ne proto, že máte napnuté svaly, ale proto, že signál je energetický, nefyzický. Podle Edgara Cayceho se tělo naučí napnout se ještě předtím, než mysl zaregistruje nebezpečí. Pokud jste strávili roky v okolí lidí, kteří se na vás vybíjejí, kteří si ulevují, kteří se dostávají do spirály, kteří s vámi zacházejí jako se svým emocionálním kontejnerem, vaše horní část těla si vyvinula reflex připravenosti, napětí, tiché stuhnutí, které říká, zase to přichází, připrav se to unést. Postupem času se tento reflex stane vaším výchozím postojem. Nosíte toto napětí i tehdy, když na vás žádná zátěž nepadá. Ramena máte téměř u uší, hrudník cítíte stlačený. Ten tlak mezi lopatkami se nikdy úplně neuvolní, protože tělo ještě neví, že ho smí pustit. Edgar Cayce řekl, toto napětí není vadou těla, je to tělo, které se vás snaží chránit. Je to ta nejupřímnější část vás, která promlouvá dříve, než je vaše mysl ochotna přiznat, kolik jste toho nesli. Otázkou je, zda jste připraveni naslouchat, protože dalším znamením je vnitřní systém, který byl vytvořen, aby vás varoval ještě předtím, než na vás ta zátěž dopadne. Znamení číslo 5, vaše intuice přichází dříve, než ji stihne dohnat logika. Edgar Cayce nazýval intuici duší promlouvající skrze nervový systém. Říkal, že u vyspělých duší intuitivní signál nečeká na důkazy. Přichází jako první čistý, jistý a zcela nezávislý na čemkoliv, co zpracovala logická mysl. Víte přesně, co popisuji. V okamžiku, kdy jste věděli, že vztah není v pořádku, ještě než to potvrdila jediná konverzace, v okamžiku, kdy jste odmítli příležitost, aniž byste dokázali vysvětlit proč, a později jste zjistili, že se něco pokazilo, jména, která se vám vybaví v mysli vteřiny předtím, než se rozsvítí telefon, pocit strachu z místa nebo osoby, který jste se snažili sami sobě vyvrátit a za který jste pak zaplatili. Edgar Cayce byl v tomto ohledu přesný.
Intuice pozemského anděla není hádání. Není to úzkost maskovaná za jistotu. Je to duše, paměť, přístup k rozpoznávání vzorců, který funguje mimo tento život, mimo toto tělo, mimo to, co vaše vědomí stačilo naučit se. Vaše duše, řekl Casey, si pamatuje výsledky ještě předtím, než jsou učiněna rozhodnutí. Rozpoznává nebezpečí, než dostane tvář. Rozumí situacím, než vaše mysl shromáždí důkazy. Proto se ten signál jeví jako jistota, ne jako pochybnost. Proto nikdy nekřičí. Nemusí. Jednou tiše přistane a pak čeká. A pokaždé, když jste ho ignorovali, život vás hlasitě napravil. Ne jako trest, ale jako potvrzení, jako by vesmír říkal, že ten šepot byl skutečný. Vždy je skutečný. Zde je vzorec, který Edgar Casey ve svých čteních opakovaně identifikoval. Pozemští andělé mají výjimečnou intuici a obrovské potíže jí důvěřovat, protože lidé kolem nich ji nemohou ověřit, protože logika vyžaduje důkazy. Intuice nefunguje, protože když vám celý život říkají, že jste příliš citliví, nakonec začnete pochybovat o svém nejpřesnějším nástroji. Ale vaše intuice nikdy nebyla problémem. Problémem byl svět, který nevěděl, jak ji přijmout. A to nás přivádí přímo k dalšímu znamení, k tomu, které se objeví, když konečně přestanete předstírat, že necítíte to, co jasně cítíte. Znamení 6. Nemáte žádnou toleranci k falešné energii. To se zpočátku projevuje tiše. Jak stárnete, se to zesiluje a nakonec se to stane zcela nekompromisním. Edgar Casey řekl, že jak se pozemští andělé pohybují svým životem a jejich dary dozrávají, jejich tolerance k nesouladu neroste. Rychle a někdy bolestivě se zmenšuje. Jak pro vás nesoulad vypadá? Buďte upřímní, z nucené pozitivnosti vám naskakuje husí kůže, ne proto, že jste cyničtí, ale proto, že pod tou hrou cítíte, jak se obchází pravda, jak se pod úsměvem skrývá smutek, jak se hněv balí do dokonale zdvořilých slov, jak se manipulace tváří jako ochota pomoci. Podle Edgara Caseyho váš nervový systém nereaguje na hlasitost. Reaguje na zkreslení. A když něčí slova a jeho skutečná energie směřují dvěma zcela odlišnými směry, vaše tělo to okamžitě zaregistruje, rušení, nesprávnost, která nemá viditelný zdroj a proto je velmi těžké ji vysvětlit komukoli, kdo stojí vedle vás. Proto vás pasivní agresivita vyčerpává více než otevřený konflikt. Otevřený konflikt je alespoň upřímný. Pasivní agresivita je zkreslení ukryté za úsměvem a váš systém musí neustále pracovat, aby to zpracoval. Časem přestanete být schopni předstírat v určitých prostředích. Rozhovory začnou působit prázdně ještě předtím, než skončí, místnosti začnou působit menší, než bývaly. Lidé se od vás odvrací nevždy dramatickým odchodem, ale proto, že vaše energie se tiše stahuje, ještě než se vaše mysl vědomě rozhodne odejít. Edgar Casey řekl: nejde o to, že byste se stali obtížnými, jde o zušlechtění, vaše pole se stává přesnější, váš systém se konečně učí, co si může a nemůže dovolit nést. Přestáváte být schopni předstírat zájem. Necítíte, že povrchní konverzace stojí víc než ticho. A být sám se začíná zdát čistší než být v místnostech plných předstírání. Toto je vaše energie, která se připravuje na něco konkrétnějšího, něco, co vyžaduje vaši plnou jasnost, vaši plnou hloubku, vaši plnou přítomnost, něco, k čemu se nebudete moci dostavit, pokud se budete i nadále vyčerpávat na všechno, co vás vysiluje. A tato příprava, jak řekl Edgar Casey, dosáhne svého vrcholu, když se plně aktivuje poslední znamení 7, to nejvzácnější, nejnezaměnitelnější a to, které mění vše. Znamení 7, vaše energie se pohybuje s měsícem. Zůstaňte se mnou, protože toto je znamení, které odděluje pozemské anděly, kteří se teprve probouzejí, od těch, které Edgar Casey popsal jako plně aktivované. A jakmile to v sobě rozpoznáte, není cesty zpět. Edgar Casey ve svých čteních řekl něco, co výzkumníci zpočátku těžko zařazovali. Řekl, že určité duše, ty, které nesou nejstarší frekvenci, ty, které se vrátily nejvícekrát a nesly největší břemeno, nežijí pouze v rytmech země. Jsou s nimi synchronizovány na úrovni, která není metaforická, není poetická, je měřitelná. Dovolte mi tedy položit vám přímou otázku. Mění se vaše emoce s lunárním cyklem? Nedramaticky, ne způsobem, který předvádíte před ostatními, ale rytmicky, tiše, předvídatelně, způsobem, který jste si všimli, ale nikdy pro něj neměli slova. Když nastane nov, cítíte, jak se obracíte do svého nitra, aniž byste se k tomu rozhodli.
Touha po klidu, potřeba zbavit se mentálního šumu, touha stáhnout se ze společenského dění, aniž byste to dokázali plně vysvětlit lidem ve svém životě, kteří tuto touhu vůbec nepociťují. A při úplňku se ve vás něco probouzí, sny, které přicházejí s neobvyklou jasností a váhou. Emoce, které vyplouvají na povrch blíž k povrchu než obvykle, myšlenky, které se objevují plně sformované, jako by tam už byly a světlo je jen zviditelnilo, intuice tak ostrá, že někdy přechází v neklid, živost, která vás nenechá spát. Podle Edgara Cayceho to není astrologie. Je to synchronizace. Způsob, jakým přílivy reagují na gravitaci, aniž by o to byly požádány. Váš nervový systém, vaše energetické pole, celý váš vnitřní rytmus reaguje na jemné kosmické vzorce, protože byl vytvořen z něčeho staršího, než je toto konkrétní tělo. V tomto konkrétním životě to vědomě prožívá jen malé procento lidí, a to i mezi těmi, kteří nesou znamení na dlani. Většina cítí změny, aniž by je kdy spojovala s čímkoliv. Jejich energie se mění a oni nechápou proč. Ale vy si toho všímáte, vždy jste si toho všímali. Možná jste to sledovali, aniž by vás to někdo učil. Možná jste se začali připravovat na určité fáze, aniž byste plně chápali logiku této přípravy. Edgar Cayce řekl, že tato synchronizace je konečným potvrzením, podpisem toho, že duše je zde již dost dlouho, vrátila se, prošla dostatek zkušebních období, aby mohla začít fungovat v plném souladu s cykly, do nichž se narodila. Každý okamžik izolace, který jste přežili, každé zlomené srdce, které vás otevřelo, místo, aby vás úplně zlomilo, každé období, kdy jste se cítili nepochopeni, mimo místo, předběhlí svou dobu. Edgar Cayce řekl, nic z toho nebyl trest, všechno to byla příprava. Vaše duše se učila, jak nést tíhu, aniž by se zhroutila, jak se pohybovat s cykly, místo aby s nimi bojovala, jak důvěřovat na časování, které žije uvnitř vás, spíše než tlaku, který přichází zvenčí. Nebyli si zlomený. Byli si budován, Edgar Cayce řekl něco na konci svých zdokumentovaných čtení, čímž bych se s tebou dnes chtěl rozloučit. Řekl, největší tragédií pozemských andělů na zemi není utrpení, které nesou. Je to počet těch, kteří stráví celý život v přesvědčení, že to, co je odlišuje, je činí špatnými. Kteří otupují své vnímání, protože to ostatním způsobovalo nepříjemnosti. Kteří umlčují svou intuici, protože ji nikdo nemohl ověřit. Kteří se omlouvají za svou citlivost, jako by citlivost byla vadou a ne nejpřesnějším nástrojem, jaký kdy dostali. Nebyli si přílišný. Byli si přesně kalibrován pro svět, který ještě nevěděl, jak tě přijmout. Tvá citlivost není slabost, kterou je třeba zvládat. Je to frekvence, kterou je třeba ctít. Tvá intuice není úzkost, kterou je třeba léčit. Je to vedení, kterému je třeba důvěřovat. Tvá přítomnost není něco, před čím by ses měl stahovat. Je to pole, které vykonává skutečnou práci v každé místnosti, do které vstoupíš, ať si to uvědomuješ, nebo ne. Pokud se všech 7 těchto znamení projevilo ve tvém těle, nejen v tvé mysli, pak už víš, co toto poznání znamená. Nejedná se o novou informaci. Jedná se o vzpomínku. Edgar Cayce objevil to, co jsi vždy tiše tušil. Nejste tu náhodou. Nejste tu jen proto, abyste přežili. Jste tu, abyste věci posunuli, zmírnili to, co je tvrdé, nesli jas tam, kde je hluk, a přinesli světlo na místa, která byla příliš dlouho temná. A teď proto máte jméno. Moc vám děkuji, že jste se mnou zůstali při tomto zkoumání. Pokud jste v dnešní diskusi našli hodnotu, nezapomeňte se přihlásit k odběru kanálu a sdílet toto video s někým, komu by mohlo prospět. A pokud byste chtěli jít v podpoře této práce ještě o krok dál, můžete nyní níže zanechat super poděkování. Je to malý způsob, jak poděkovat, a skutečně to pomáhá udržet tento kanál v chodu.